to je větší prdel. Poutej se. Já jo, ty přehozy nepřipásavej. Takhle to mezi tím aspoň jednou rozhodí. Taky se podíle hmatal. A jak to upravit, aby to bylo vyhovující? Takhle. Ne, možná zkusit třeba ty poslední dva natáhnout trochu. Akorát. Nemáš kam, tady dokončí. To je pravda. Ne, vole, kámo, potřebuješ nějaký místo na to, aby si tak dobrtil, vole. To je pravda, tak to necháme. Uvidíme, co řekne kdo další, vole, já nejsem jediný, kdo to může jako to. Já se nechám, kdo, až si to někdo projde, taky kdo jezdí, tak taky řekne a když tak se to poupraví pak. O nic nejde asi. Měl bych jít tak kolem jedný. Tak kolem jedný by měl přijet. No tak uvidíme, když tak se to akorát poposune nebo něco, víš co. A jako není to blbý, no. Jako když jsem to viděl poprvé teďka, jak jsem z toho, tak už se říkal, tak. A já jdu skoro furt plnej, že jo? Já taky. To ani jak nejde, vole. Jako není to úplně velký, no. Co si budem. A je to tady, vole. To přezouváš nějak brzo, ne? No, oni ty převary asi nebyl úplně dobrý nápad, takže tam zkusíme dát uší gumy a uvidíme, co to bude dělat. Nafoukáme na 3,5, aby to jelo po co nejmenším, aby jsem jakoby... Musím vyhnat ten tlak tím výkonem, aby mi výkon stačil na ten tlak. Hmm. Takže dáme víc a uvidíme, co to bude dělat. Let's go. Víkko, by jsme detektně potunili auto. Ale jenom decentně. Nádhera. Dáreček Jiří. Co jsi to vytáhl, kurva? Vlako! Jsem naše umění zadku. GoPro 360. Doporučuješ, jo? Mhm. 10 z 10. Jak jsi zdal? Bylo to dobře, já jsem začal během driftu. Vždycky hodně. Jseš v tom krásnej. Jo, děkuji. Aha. Ještě, že ty zadní nemáš vyndavací, tam jsem taky naletěl. Ty zadní mám taky. Ne! Teď bude foukat, decentně. To už není kupujeme hovna do bemu. Tohle jsou už fakt dosavadní sračky. To si fakt děláte prdel, ne? To jste se fakt pojebali, ale ne. Svítí to aspoň. Tak to zapíjí, až to svítí, ale když už. A doufám, že to svítí hodně. Tak decentně. To jste fakt kokoti. Naši se obci zvolat. Jdem. A je. Bude mít nejenom Jirko, dej mi POV, ale bude mít i dobré pán POV. Přesně tak. Koukneme na to, jak jezdím, jak jsem se zlepšil. Uvidíme, tak koukáš. No. Budeš na kameře, tak to pořádně pošli. Hrozně, tam.
natočím do bety a pak se zvedu. Čili prostě jezdí masakr úplně. Jezdí prostě úplně peklo, to je něco jiného jako. Takhle můžu říct teďka do videa, že zajezdit si s takovýmhle člověkem ti dá strašně moc prostě. Když jedeš za ním a jedeš za ním kilometr, prostě vidíš, jak jede a je to úplně něco jiného. Je to úplně super jezdit s takovýmhle člověkem. Fakt musím říct, jezdí úplně bombově. Nemůžu k tomu nic dodat. A díky moc, že jsem se mohl projet s tebou, jestli na to budeš koukat.
Hemagor. Jak se ti líbí tvoje vánoční vozidlo? Jingle bell! Jingle all the way! Vám, že tam nebudeš slyšet přes ten motor. To nevadí. Aspoň dubbing tam dáš. Nadabuješ to ty. Máš tu na silnici, vole.